Já sice svaly moc nemám, ale většina lidí tam za mnou ano. Ještě aby ne. Probíhá tam totiž mistrovství České republiky v páce. Určitě jste si někdy sami zkoušeli položit lokty na stůl a vší silou přetlačit protivníka v páce. Jsou ale lidi, kteří se tomuto věnují na trochu vyšší úrovni. Každý rok se sejde několik spolků a zápasí o titul mistra České republiky v takzvaném armsportu. Letos se mistrovství konalo v obci Kostice. Pořádáme vlastně už druhé mistrovství České republiky. První bylo před, myslím, 5 lety. Toto je druhé mistrovství, které pořádáme tady my v Kostici. V mistrovství České republiky se pokaždé koná někde jinde. Loni to bylo v Dolním Bouzově, předtím myslím, že to bylo v Židlochovicích a takto se to ty kluby střídají v tomto. Týmy tady máme z Prahy, Dolního Bouzova, z Hluku. Celkem je tady 51 závodníků. A kolik je tady kostických závodníků? Kostických závodníků je 12. A věříte jim? Vyhrajou to zrovna kostičtí? Věřím, určitě nějaký titul získáme. A když už se to mistrovství koná v Kosticích, tak nás samozřejmě zajímá, jaké úspěchy mají právě závodníci z této obce. Budete překvapení, co všechno se jim už dříve podařilo. Založen byl klub v roce 2000, založila Věra Krásná a největší úspěchy máme v roce 2005, titul mistra světa Věra Krásná a juniorský mistr světa Luzka Kaňová. No a na pár otázek jsme se zeptali i samotných závodníků. V jaké kategorii soutěžíš? Junioři. A za jaký tým? AVK Kostice. A jak jsi se na tyhle závody připravovala? Tak posilovna, tady dole v posilovně, prostě něco jak fitness v podstatě. A je tohle vlastně tvoje první mistrovství, kterého se zúčastňuješ? Třetí. A jak jsi dopadla minule? Mistryně České republiky, na obě dvě. A myslíš, že letos to obhájíš? Asi ne. V jaké kategorii soutěžíte? 105 a vejš dneska. A za jaký tým? Šumavský medvěd. Šumavský medvěd. Takže jste přijel docela zdaleka? Ze Šumavy. A stojí vám to za to sem přijet z takové dálky? Jasně, však jasně, dneska bereme první místa. Jo. Ano. Jak jste se připravoval, že jste si tak jistý? Tak celý rok jsem na to trénoval, pravačku jsem trošku vynechal, mám nějaký zdravotní problémy, levačka je jistá a dneska to ukážu všem. V jaké kategorii soutěžíš? Já? No tak moje váha je 62, takže do těch 65 kilo, ale tady, protože jsem byl v té kategorii sám, tak jsem sloučený se 70, no. A myslíš si, že to i tak zvládneš? No, teď jsem tam byl a jsem ve finále bez prohry, tak snad jo. Jak ses připravoval, že ti to tak jde? Tak já cvičím už 3 roky, 3,5 roku, takže cvičím, no. A za těch 3,5 roku, tak máš už nějaké úspěchy? Jo, tak byl jsem v Maďarsku, na Slovensku, na soutěží, většinou teda na juniorských, protože mě je 21 let, takže jsem byl do 21 let a to mám ze Slovenska 2 stříbra, z Maďarska 1 stříbro, potom mám nějaký z mistrovské republiky, z loňský i z předloňský mám 3 zlata teda, takže a pár dalších stříber a to už ani teďko si nespomenu, kolik jakoby, ale ten nejlepší úspěch je asi z toho Slovenska podle mě, no, ty dvě stříbra. Tak to ti to docela jde, baví tě to? Jo, baví mě to. I když je toto mistrovství poměrně komorní, tak to ničemu nevadí. Naopak, na každém jednotlivém závodníkovi jde krásně vidět odhodlání všechny porazit. A popravdě, věříme, že za pár let se armsport rozšíří, stejně jako ostatní sporty.